kdo pak to je? Neopatrný jezdec, který pospíchá a stále troubí? Nebo se porouchal klaxon? Ostravští příslušníci veřejné bezpečnosti už dobře vědí, co takové houkání znamená. Hlídka na okraji města je včas upozorněna a vzpůrný klaxon daleko neujede. Ano, uhodli jste. Auto bylo ukradeno. Ještě štěstí, že houkal klaxon. Nebyla to však náhoda, ale samozřejmost. Tento Spartak má totiž bezpečnostní zařízení, které majitel při odchodu zapnul zvláštním spinačem. Stačí pak u takto zabezpečeného vozidla pootevřít kteroukoliv jeho část a klaxon začne houkat na ochranu vašeho majetku. Podle dosavadních zkušeností nepoctivec jen otevře dveře a už je zpátky na cestě cnosti.